nás ujiští. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof a Stralsund. Pravidelný odjezd 9:39. Mezistátní vlak Eurosyndy číslo 378, slovenská strela společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Berlin Hauptbahnhof a Stralsund. Odjety ze třetího nástupiště. Pravidelný odjezd 9:39. Přestupujte do rychlých vůčů. Pravidelný odjezd 9:39.